Já vás vítám u mého videa. Dneska vám ukážu otevírání balíčků VS13 na Xboxu 360. Jo, nejdřív bych vám chtěl ukázat mužstvo, jaké mám. Takže si to projdeme. Takže v útoku mám Barryho, Necidem, na středním útočníku je Rosickýho, a v pravé záloze vlastně Vajse, i když tam mám někde Petrželu, na středních záložnicích mám Plašila s Hamšíkem, na levé záloze mám Pilaře, na středním obránci Hubočana, na druhý střední obránci Škrtěl a další Gebre a tady mám Čecha. Na lavičce mám, tak to bude možná lepší, Drobný, Bubník, Jiráček, Petržela, Kucka, Vidra, Švento, pak Kalas, Jarolín, Dočkal, Kadlec, Peghard. Tak to by bylo asi takhle. A dneska si otevřeme dva balíčky za 7,5 tisíce, víc coinů zatím nemám. Výsledky mám myslím dobrý, 122 výher, 7 remíz a 29 proher, 16 tisíc mám jenom, takže akorát na dva balíčky. Tak jo, a ještě vám ukážu, jaké je můj nejlepší střelec. Takže Vidra 10 zápasů, 6 gólů, Petržela 9, no dobrý, pak 50 zápasů, 34 gólů má Necid. Tak ještě zajímavý je nejlepší střelec je Baroš, 55 gólů, teda je to pozoruhodné, že zrovna Baroš, pak Rosický 33 gólů, 62 zápasů a Hamšík zatím 8, to jsou spíš nové nákupy. Tak jo, a my se nejspíš vrhneme na ty dva balíčky. Tak jde na to. 7,5 tisíce, doufám, že mi fakt něco padne. Na to, chvilka napětí. De Marcos. Oh my god. No, takže Zamora, Jansen, Carioca. Všichni pošlu do obchodní hromádky, protože De Marcos taky. To jsou fakt hráči. Nevím, co na to mám říct, jako. Tak smlouvy si uložím, jsou potřebný. Všechny vlastnosti, to je dobrý. On player můžu rovnou dát dražit. Tak. Tohle taky. Tak. No a my se teda ještě vrhneme jeden balíček. Teda doufám, že mi něco padne zajímavého, prosím. Jonathan, to je jako kdo Jonathan? Je. Takže tady vidíte, že se nevyplácí kupovat balíčky. Tak aspoň je zlatý, no. Dražím rovnou, vydražím třeba 300. Jako 400, no, takže to je 700. Vykvěta. Brankář nějaký tragický. No, uložíme v klubu všechno. Zlatá spolubezra. Rovnou dražíme. No a tady on si můžu nechat. Tady to taky dáme na rovnou dražit. Tak. Tady to bude v klubu. Tak jo, no. Takže my se nejspíš rozloučíme. Já se ještě podívám, jak jsem na tom. Počkejte, obchodujte. Obchodní hromádka. Prodávám předmět, měli si to jeden zbláznil. No tak jo, tak dáme tady prodávat. Vidíte, za kolik 300 padé, 500 padé. Jsou hráči, který fakt koupíte za levno, takže to je tak optimální cena. Kdy Marko se trochu za víc, 400. Jsou se takhle. Carioca 300, 500,
Rychle to taky 300. 500. Tak jo, no, poslední 150, 200. Takže pokud se vám video líbilo, tak mi určitě dejte like, odběr a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Tak čau.